se rozpaláně na tom záchodě. No bez si za to. Já dneska jedu za 50 tisíc, ale nemáme to říkat před Patrikem. Vy jste blbý. Mně už o peníze nejde. No když jich máš, jak... jsi jedinej vydělal na koronaviru. Chodíš do sanatorii za 150 tisíc, kdo si to může dovolit? Ježiši. No, já to vím, že to jde ven, já to říkám schválně. Ahoj, děkuju, vítám vás, moji instagramoví přátelé. Já už stejně se budu živit jenom Instagramem. Když mě to je trapný. Mě je trapný, když ti třeba řekne někdo o spolupráci, ty to dostaneš zadara a těm lidem říkáš, jak je to výborný. Ale nikdy bys to neříkal, kdybys to nedostal zadara. A jak je výborná tato prostě, tenhle ten krán. Počkej, Bobe, ještě nevysíláš, ty to, si to připrav. To je moc pěkný. Ale přišel jsi s tím pozdě. To vám, prosím vás, musím říct, to Bohoušek sám udělal. Víš? Ano. Dřív jsem vyráběl světla do škodovek. Hala, ale prosím tě, tady se tě to takhle vyvlíká. Ježíš, to nemůže. Nech to. Já se s váma připadám jak na chatě. Nebo tři v tom. Nebo něco takového. A já jdu zpívat. Vážení diváci, prosím, vypněte své mobilní telefony a nefotografujte během představení. Děkujeme. Vítejte v divadle Studio 2. Budeme rádi, když se společně s námi budete těšit z programu, který pro vás připravujeme. Ať už jsou to činoherní inscenace, muzikály nebo hudební projekty. Dobrý večer, sociální diváci. Vítám vás na chorvatské riviere. Dobrodošli český turisti. Hej, Jadranské moře, čisté a krásné, o tobě píšu básně. Vesnu objímám racky a lodě, pokotníky ve vodě. Ženy tak krásné na břehu mola, s křivkami jako bojky. Hrají kytary i mandolíny pro chorvatské senioriny. Přístavu na konci mola, čekám a v duši mám radost. Vyhlížím lásku a mládí, Bože, kam ten čas pádí. Přístavu na konci mola, čekám na krásnou loď, snad veze lásku mou, sladkou muzu jedinou. Dobrodošli český turisti, konec jadranské diskotéky. Chvala lepa. Tak jsem to nezapomněl. Výborně. A my to pro vás budeme hrát od 1. června a spoustu dalších věcí v našem milovaném Studiu 2. Ahoj. Tak se na vás těšíme. Já vám jenom tohle, to jsme teď dostali do Studia 2 a prej už to není povinný. Jo, to, ale je pěkná. Je krásná, Bobe. Tomáši, od koho to je? Dobrý večer, vážení sociální diváci. Zdravím Evu Holubovou, Boba Klepla i Patrika Hartla. Děkujeme moc, že si opět bez nároku na honorář na vás udělali dneska čas. A tyhle krásný... Jdeme zadarmo, jo? Od pondělka, Evi, za peníze. Od pondělka. Dneska zadarmo. Děkujeme moc za ty krásné štíty, které jsme dostali od společnosti SWOT. A konstruktérem je Honza Kříž, takže děkujeme. Vypadá to krásně, ale jak říkal Bob, naštěstí nejsou potřeba a snad už ani nikdy potřeba nebudou. Já bych je schovala. Schováme, ale doufáme, že je nebude muset nikdy vytáhnout. Nikdy nevíš. Nikdy nevím. Se dá využít i k jiným věcem, než jenom ke koronaviru. Se bude sprejovat dekorace. No, třeba. No. A víš, že to není špatný nápad? Jo. No je pěkňoučka. Dobře, tak děkujeme SWOTu. Tak my děkujeme Bobovi Kleplovi za píseň, která zazní jo. Ve představení Líbánky na Jadranu, což je něco, co máte vy tři společného. Hned jsme tady dostali zprávy, že je výborný Bob, že je k sežrání Bob
a že líbánky jsou stále vyprodané beznadějně. Tak pro vás, nejenom pro Janu, která to píše, pozor, od 1. června se vracíme zpátky, jsme s vámi, ale hrajeme. Takže u nás v divadle Studio 2 samozřejmě se všemi hygienickými bezpečnostními opatřeními, to znamená obřadu a obsadadlo, takže ne plné hlediště. No ale my pozor, to Tomáš nesmíš zapomenout, my s Evou v plavkách. Ano. No to jasný. Není legrace, no ne, no my v plavkách. A bez hygienického odstupu. Jo. Že? Máme jenom ty, to je jenom ty potapěcký brejle, takže se můžeme líbat. My se můžeme líbat, kdy budeme chtít. My dva. My dva, jo. Protože my už jsme tak celoživotně promořený, no. Že nám dvěma už se nemůže nic stát. Vy máte společnou imunitu. My máme, ano, úplně. Hele, a i alergie a všechno máme společný. Hele, já jsem se tě chtěla zeptat, Patriku, kde jsi poznal Boba? Bouška? No. No, Bobíka, já jsem viděl určitě v divadle Na zábradlí. Aha. Tam si byla určitě ty taky. Chodil, no. Já jsem viděl všechny Lédlovy inscenace. Aha. Takže Bobíka, seď pro Boha. Prosím tě, se, nemusíš vstávat, když se o tobě mluví. Já jsem viděl. No, takže já jsem ho viděl xkrát v divadle a potom jsme se viděli, když jsme točili pilot nějakého seriálu, co napsal Honza Kraus. Ano. Jo? Ano. Jo? Tam jsme byli všichni. Ano, tam jsme byli všichni. Ano, tam jsme byli všichni. No. A pak si ho objednal, až chtěli jsme ho do různých inscenací. Ano, to vždycky bylo, zýval, prostě bylo toho, byl zýval, plný. Bohumil Klepel byl pořád plný diářově. A pak se pak přilez, že chce hrát hvězdáka. Jo. Když jsem měla hvězdu, tak si napsal tomu Vysavač. Patrik napsal Evičce hvězdu, jo, a mě nic. Tak jsem mu dal svoje psychiatrické vyšetření a hned druhý den byla hra. Jo, ale, to bylo zajímavé. Ale, no? Ale to nebylo první zkušenost, nebo byla? Člověče, poprvé jsme spolu dělali toto, protože předtím my jsme spolu jenom ten pilot toho Honzy Krause a potom na seriálu Ulice, tam jsme se myhli spolu. Ano. Ty jsi tam někoho hrál, to už nevím koho. Rusáka. Mafiáka je rozmožný, ruský, no. Ano, mafiáka. Mluvil ale, jsem s přezvukem. No a nebyl moc přesvědčivý, protože on je takový hodnej, víš, Bobík, takže jako ten mafia. Jako snažil se vypadat hrozivě, ale já jsem cítil, že je hodnej. No. To jste mu měli dát uniformu, protože on hraje hejtmana částečně v uniformě. Jak částečně? Částečně. První dějství budeš mít župan. Jo, ty mluvíš o kostýmu, já myslel, že částečně hraju. Ne, hraješ naplno, samozřejmě. A co si myslel, že je uniforma? Když řeknu, že hraješ v uniformě, tak jsi si myslel, co jako? Že hraju napůl, jako částečně jenom. Ne, naplno. Vidíš, tak víš, to je on. Jemu stačí to slovo částečně. A už má pocit, že má pocit něco, jako, jo? No. A už hned rovnou. Jsi dokonalý, takže, krasobok. Ano, a to je tady strašný. A minule si vymyslel neuvěřitelnou věc. Neuvěřitelnou věc, kterou vám nemůžu prozrazovat, ale. No, fakt jako se z toho stalo velký estrádní číslo, protože on začal sám pochodovat a sám se doprovázel na hubu. No něco ne. Ježiš, ale to je dobrý. To je tak strašný. Pamatuješ si to ještě? Ne. Já chci se vrátit k divákům, protože je potřeba vzpomenout na líbánky na Jadranu. To tady je a já si vzpomínám, vážení sociální diváci, že tenkrát, když to Patrik začal psát, tak mě dostal jednou větou. Říkal, Bobe, mohl bych se vás s Evičkou občas někdy na něco zeptat, jestli jako sexuálně ještě v těch letech se dá žít nebo něco. A my jsme s Evou se naštvali, co si to dovolujete, mladěch, jakože my už jako no. Nežijeme, nebo co? Že ve volném čase neděláme nic jiného, jo. Než sexuálně žijeme. Přijdu domů a manžel už na mě čeká, říká, kdy jsi tak dlouho byla. A tak to já už jsem na pozvolném dojezdu. A to jsem o tolik mladší, ty vogo. Jo, ale my jsme ještě ta stará generace. Teda já už jsem teď úplně v konečných, pač u tebe teď poslední chvíli, já na tebe nevidím. Že ten testosteron, víš? Ale lehni si, to je lepší. Počkej, jakože co, jakože ti vybujel? Ne, už odešel. Odešel, ale máme tam taky v revizorovi holku. Malou holčičku. Jo, to máme, jo. Která tam je s pěknicem a Bohoušek se vždycky úplně, říká, testosteron se ozývá
a dej to tam ještě jednou, ať to zkusej a takovýhle. No to je hezký. To je hezký, jako byť. No to je Klárka, ona říká strejčku. Ona říká Piknicovi strejčku a mě to nějak zrušuje. Ale strašně. Já nevím, co je, jestli jsem už mamnej. Vrať to tam, ať to zkusí ještě jednou. Jak řekne ona strejčku, tak ve mně se něco tak jako rosto. A to je dobře, že se roztetelíš. No. To je hezký. To je, zaplať pambu, to je poslední záchvěv toho erotického života. A tu se vracím k té otázce, když Patrik, prosím tě, vážení diváci, Patrik, když psal tuhletu hru Líbánky na Jadranu, tak potřeboval vědět, jak starší manželé spolu žijou, jaký mají spolu vztah a tohle. Takže my jsme mu při psaní pomáhali tím, že jsme mu vynadali a říkali jsme, no jestli, že spolu spíme, teda já ne přímo s Evou. S ní už nespím asi 20 let, protože mě vzala tím ručníkem po hlavě a kašpárkem, ale měli jsme zájem. Jakým kašpárkem? No ve stanu, když jsem hrál Ludkovi divadlo, tak jsem jí. On mi řekl na střeláku, pojď spát ke mně. Tady ty lidi, když se ty chlapy, když se opijou, tak jsou strašně divoký. No a najednou začal šněrovat ten stan. A já jsem říkala, proč už šněruješ stan? A on říkal, no tam už zpátky nebudeme, oni se ožerou a to už nemá cenu. A zašněroval za vojenský stan. No a pak se tam na mě vrhal. No, tak jsem ho vzala kašpárkem. Teď měl dítě a ženu. No jo, to bylo dávno, ale no. To byl testosteron. Ano, to byl strašný, no. To bylo davaj, davaj. Tak prosím vás, vážení sociální, jo, tohle jsme ještě zapomněli, tohle ne, zapomněli. To jsme dostali od naší věrný divačky Věrky, tady to prostě. Já neumím česky, já teď žiju s maminkou. A maminka mluví špatně česky a s přezvukem, proto mám občas chyby. Prosím vás, tohle jsme dostali od naší divačky Věrky. Věrdy. Ona se Věrda. Co? Že se jmenuje Věrda. Ne, to mi dělá schválně, abych já vypadal. Ne, to si dělá srandu teď. Jmenuje se Věrka Mádrová. No, vidíš. Věrka Mádrová, děkujeme. Není to Mádlová matka, ta... Věruško, moc vám děkujeme. Věruško, moc krát děkujeme, že je to nádherný. Nejenom vám, ale všem našim divákům, tak mi podej, já už se nezvednu. Kteří na nás myslí a posílali nám celou dobu dárky, ale také těm, kteří posílali dobrovolné vstupenky. Já nechci, přenosy, já už nemůžu. Můžeme realizovat díky dobrovolné vstupence, kterou si stále pořizujete. A já bych rád tady několik vzkazů pro vás, které se zatím na sociálních sítích, ať už u nás na Facebooku, anebo u Evy Holubové na jejím Instagramu, shromáždili. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer, paní Holubová, pánové Kleple a Hartle. Od kdy se prosím s představením Líbánky na Jadranu chystáte vjet do regionu? Kvůli koronaviru bylo zrušeno několik představení, tak to je otázka spíš na mě. Co říkal? My bychom jezdili region. Rádi, ale ještě nejsou nové termíny, takže sledujte stránky svých divadel, do kterých jste zvyklí chodit na naše představení, tam se všechno dozvíte. Stejně jako na našich stránkách, těch několik set představení, my to zatím počítáme, kolik jich je, které jsme museli od 10. března až do konce června přesunout na náhradní termíny, jsou velký spousty. Ale jak už jsme řekli, od 1. června hrajeme od pondělka, začínáme hned Líbánkami na Jadranu. Těšit se můžete i na Vysavač, na Karla Rodena, na Janu Krauzovou, na Kutloch, i na Malého prince. Takže nebojte a přijďte za náma do divadla. Od 1. června jsme tady u nás ve Studiu 2 na Václaváku a od 10. června na letní scéně. A? Na víkendy si zajďte kam, Bobe? Víš prd. Do Divic. Do Divic. To jsem, a to jsi mě nemusel napovídat, do Divic. Ale to ti napověděl on, teď já jsem mlčela. To takhle jedno. My spolu žijeme. No, hele, vážení diváci, já teďka nevím, která kamera je ta kamera. Nazdar. Hele, víte, co je podstatný? Hrozně podstatný je, že skončí to divný období a my od toho 1. června teďka od příštího týdne začínáme normálně hrát v našem divadle, i když je to omezený a i když se tak to všechno zaplatí, tak my pro vás hrajeme, tak jestli máte chuť, tak přijďte, protože je důležitý, abyste se nebáli, netrčeli, zalezli doma za bukem a nebyli připosraní. Prostě pojďte za nama, protože my uděláme všechno pro to, abyste tady zažili krásný večer a bez vás by to nemělo smysl. A tak prostě pojďte, zvedněte zadky.
jo? My jsme tu naspídovaní, podívejte se na Bohumila, ten je naspídovaný, že prostě za chvilku exploduje, že jo? Já jsem vám nedávno zapomněl roušku a jel jsem metrem až sem do divadla a všichni se na mě tak dívali, já jsem říkal, tak jsem asi populární. A pak mi kolega Michal Slaný říkal, Bobe, kde máš roušku? A já jsem říkal, ty, já ji zapomněl doma. No. Takže já celou cestu jel bez roušky a proto se dívali lidi. No. No. Tak prostě, pojďte říct, za náma. Řekni to, promiň, držím hubu. Ale zapomněla jsem co? Fakt? Já jsem ale fakt to chtěla říct, hrozně důležitý, to bylo a takový divice. Hezký. Divice taky, ale... Tak já zatím něco řeknu a vzpomínej. Evička má na nebezpečné boty, pánové, pozor na ní, ať vás nenakopne, Hanka. A Jarka přidává, Ivona přidává, pan Hartl je krásně vyladěný. Rifle, botasky. To já jsem mimo, no. Ne, prostě zase se... Já bych k tomu, jak, počkejte, jak to... Je tam na tebe dotaz, jak jsi dával karanténu bez nakupování. Víte, co já k tomu chci říct? Já jsem přišel včera poprvé do práce z chalupy, jo. Takhle jsem byl oblečený a říkali mi holky v obchodním, že to je hrůza, že to je vyloženě antisexuální a že jsou ze mě zklamané, protože mám příliš tenké nohy, jo. Protože já jsem v karanténě zhubl, ale Hinek mi říkal, že se nesmím chlubit. Takže tím jsem skončil. Prostě už neřeknu ani slovo. Jak jsi zvládal karanténu bez nakupování? To nebyl problém. Já jsem dřel na zahradě kolem toho baráku, většinou s Hinkem. Já jsem takovej typ, který hrozně pořád pracuje. Tak já jsem dopoledne jsem psal knížku, vymýšlel jsem a psal jsem knížku a odpoledne buď to na mě visela moje dcera, jo, a nebo jsem vozil s kolečkama kamení, nebo jsem prostě opravoval nějaký dřevěný věci, nebo jsem prostě, já vlastně nevím, co jsem dělal, ale hrozně moc jsem furt jako dřevěný. A já jsem zjistil, že nejsem vůbec zvyklý pracovat. Já vlastně vůbec jsem v životě, já jsem vážně diváci, v životě nikdy nepracoval. Jo? Takže teďka, když jsem vzal lopatu, to je, ty vole, to je tak těžký. Držel jsi někdy lopatu? No tak jako, jo? Držel. A házel jsi si ji, nebo jenom na seriálu? Ale prosím tě, já jsem normálně, když jsem byl v tvých letech, tak jsem normálně pracoval lopatou. Ta chalupa, co mají naši, teda měli naši, tu jsem postavil já. Aha. Krumpáč, lopatu. Dívá se maminka. Natašku zase kecá. Ale ví máma, že nelžu. No dobře, no prostě práce s lopatou, třeba to je fakt jako dřina. A mě furt něco bolí, ale tím pádem hubnu. A už zase nebudu radši dál mluvit, protože bych se chválil. Já bych ti něco chtěla zeptat se. No. Už mluvím jak on, já bych ti něco chtěla. Tam přeskočilo. Tak a ty nutíš k tomu někoho jiného, aby s tebou pracoval? Jo, Hinka. A dobrovolně Hinek pracuje nebo ne? No, jako on vlastně buď to pracuje ze soucitu se mnou, jakože mu mě líto, a nebo prostě proto, že je vlastně hodnej. A i když jste to samý v podstatě. Co? Nemáš zakázáno mluvit o Hinkovi? Na to kašlu. Jo. Takže on je hodnej. Takže on je hodnej, tak to se mnou jako dělá a taky je šikovnější než já. Takže vlastně... To vlastně dělal Hinek. Takže, no leco třeba kompost postavil, jo, nebo prostě lávku dřevěnou postavil, nebo domek A je na kůlech postavil dřevěný. No já mu jenom pomáhám, já dělám pomahače. A no. On dělá ty jako odborný práce a já jsem jako šťastnej, no, že je někdo lepší než já. Poněvadž to převezme všechno. Všechno převezme, já už nebudu dělat nic. No jasně. Tak. Já jsem teda během karantény přečetla Bibli dvakrát. Počkej, a jsem se naučil hebrejsky. Ty jsi dvakrát přečetla Bibli? Jako fakt? Jako od začátku do konce? Proč by to nebylo možné? A nezdálo se ti to? Stránek. No to má hodně stránek. A taky jak dlouho... Ježíš, klid. Já vím, co je Bible, víc než ty. No to vím, že ty víš než já. Dvakrát? Víš, to má takový tenký úplně... No já mám zvlášť... Starý zákon a tyhle to... No tak dobře, tak ne dvakrát, ale přečetla. No, ty taky karanténa ještě neskončila. Jsem znova jsem u Exodu. To je hezký. Já bych se vrátil rybankám na Jadranu. No, prosím vás, tam mám ještě zajímavou historku. Jak se nás ptal
Patrik, na ty různé věci... To už jsi říkal. Ne, to nevadí, o tom jsem nemluvil. Na ty různé věci, protože potřeboval inspiraci, tak jsem mu řekl jednu krásnou životní historku. Neříkej tady. Řekni to, já nevím, jak to bylo. No on to prozradí, lidi na to chodějí. Ale já budu říkat, jak to bylo, a ne jak to napsal on. Hmm. Patrik. Tak to řekni. Nejenom řeknu, a proto vás zvu na to představení. Já jsem Patrikovi vyprávěl, já jsem sehnal podloudně Viagru. A tajně jsem si ji dal. A to, co se s ní stalo, anebo nestalo, to uvidíte v tomhle představení. To Patrik zpracoval jako autor, ale já jsem zkusil Viagru a nepomohlo to. Edukáto. Ano, takhle. Jo? U těch líbánek máme tady dotazy na cestování. Kam letos pojedete, když nemůžete do zahraničí? To jsi si tam napsal ty. No jasně, já to chci vidět, kam chcete. Jo, takhle. Kam pojedeš, Evo? No, kam pojedu. Tak já budu tady asi dodělávat revizora, a protože nám prostě se nedaří vždycky sejít všichni, protože je to těžký. No a pak budu jezdit po lomech a koupalištích a tak, i zakázaných, to tady říkám veřejně. Chytejte si mě, fízlové, já prostě budu svobodná. Hodně se chystám na Rapštejn. Počkej, co budeš v těch lomech dělat? To si neřekla. Plavu. No, to si neřekla. Jo, takhle, to jsem neřekla. No, ne, lomit kámen. Eva ne. Se koupe, ano. Totiž. Ano, to všichni vědí, no. Nebo Jano, Eva se koupe běžně, jako každý normální člověk se koupe, ale ona se koupe i třeba venku. Ve studené vodě. No a takže budu ta česká a moravská země, země je tak krásná, že já se nudit nebudu. Jenom taky si myslím, že je dobrý to podporovat, ty naše kraje a ty naše. No. Akorát, že mi teď říkal jeden kolega, že... Do Itálie by mu to vyšlo levnějc než na Lipno. Že prostě tam některý tyhle to tak strašně předražili, že si to nebude moc dovolit, ale budou jezdit pod stan. Začne se stanařit, chatařit a houbařit. No a já jsem rád, že konečně nikam nemusím. Já jsem to měl vždycky trošku za trest, ty dálavy a od toho Thajska až po ty Mexika. A takže... to jezdil teda? No tak jsem chtěl vyhovět ženám. A teď konečně nebudu muset nikam. Já mám před domkem, malinkým domkem, mám výřivku. Mám tam i podlahu udělanou kolem toho. Jedno lehátko. Takže v podstatě já si dovedu před... A můžu jít i nahej. Nikdo mě nebude vidět. Víš, že si lehnu na to. Nikdo mě neuvidí. Nikdo mě neuvidí. Ne, děkuji. Nebude vidět. Neuvidí. No, schválně si uděláš chybu i ty. Takže já jsem dovolenou představuju u sebe na svém domku. Já jsem teda mluvila o tom, jak poznal Patrik Bohouška proto, že jsem doufala, že se mě někdo z nich zeptá, jak jsem ho poznala já. Protože je tady dotaz, který jsi poslala sama, a je to, jak jsi poznala Boba Klepla a Patrika Hartla. Se tady někdo ptá z diváku. No tak Boba Klepla jsem poznala s tím Kašpárkem, jak mě tam chtěl tohleto, v tom svým stanu. Ale já už ho znala, on byl nejlepší, ježiš, ty to nemůžu, teď se dívají ho spolužáci, vidíš, už to chytám. No, dívají se spolužáky, normálně. Choďte na kačeři, nekonec, jako no. No to takhle volají ty, co obsluhují kačeři. Kačery, jako na kol, jo, na kol. Tak... na kačeři a tak. No, takže on byl výborný v tom ročníku a já jsem ho pak poznala na Střeleckém ostrově a tím se mi změnil celý život. Pak jsem s ním byla na Zábradlí, a kde jsme teda hráli u Petra Lébla, to bylo velmi zajímavé. Krásnou zkušenost jsme měli s J.A. a Pitínským, na to hrozně vzpomínám. Výborný režisér byl Jiří Ornest nebo Andrej Krop, Láďa Smoljak, toho jsem tam taky poznala. No a pak tam byli takoví, kteří mě vlastně odradili
a od divadla málem. No pak se porodila dvojčata. Počkej, to bylo dávno předtím, ty do toho nemluv. A vlastně mě teda jakoby odradili ty režijní jejich počiny a Ivanka Chýlková říkala, hele, chtěli by tě takový dva mladý kluci, Studio 2, do nějaký hry. A já jsem úplně najednou zase uvěřila v tu profesi toho režiséra a že to je vlastně tvůj takový kapitán lodi, že a mě s ním bylo vždycky svobodně a bezpečně. A to je prostě pro mě, i když mě neobsadil do toho filmu, přestože jsem si tam vybrala roli, ještě když nebyl vůbec tak slavný, jo, tak to bylo jako to víš, že jo, křtili jsme mu to zadarmo, že jo, pak snad. No ne, jako, ale obsadil takovou herečku, který já si tak vážím, že to chápu, já bych ji obsadila taky. No, ale tak jako mi vlastně je to pro mě osudový setkání, jak osobní. Pamatuješ, jak jsme jeli asi v 8 se podívat na Jágra do Kladna? Ano, to bylo dobrý. Jako my máme spolu i hodně takových osobních zážitků. On teď se stal z něj ten workoholik a já myslím, že on zase odpadne a zase ty osobní zážitky přijdou. Tak. Patriku, jak se těšíš na svůj film? Já se těším moc. Já zase taky. Budu smát tak jako u knížky Libuše píše. Jak se těšíš na film? Hele, děcka, ten film je nádherný, úžasný a jestli se někomu nebude líbit, tak je to pako. Jo? Jestli ho někdo uvidí a nebude se mu ten film líbit, tak má nějaký problém vnitřní, jo? Poněvadž ten film je super, úplně dokonalý, nádherný. Já jsem nadšenej. Vidíš, už to ty vole taky mám. Nadávejte mi, můžu za to, že žiju se svojí mámou, která neumí česky? Ano, dobře. A za všechno, vážení přátelé, za všechny vaše problémy, že teda ty vole, za všechny vaše problémy může maminka Bohumila Kletla, jo? Včetně naší problémů. Ano, čili já akorát já se na ten film nemůžu těšit, protože já už jsem ho tisíckrát viděl, jo? Já jsem ho tisíckrát viděl, takže já jsem, jako když milujete špagety a pak prostě už vám lezou všema otvorama, jo, ty špagety, čili vy se těšte na ten film, o mě jako vůbec nejde, vy se těšte. Já se těším tak. Moc. No. Já taky. Pro mě to je teda úplně úžasná knížka. A kolik těm klukům tam je? Co to má 40, ne? 45, ty vogo. 45, tak já tohle toto. A říkal jsem si, říká, no, já držu, bo mě 62, tak se uklidně, jo. Staří jak Metuzalem. Mě 62, ty jsi o rok mladší. A jo, a mě 61. No a já jsem si říkala, oni už mají krizi tady v tomhle věku, co budou potom dělat těch 60. Ale já se toho nebojím, přátelé. Protože jsem viděla dokumenty, už jsem to tady říkala a budu to říkat všude, o 105 let starý paní ze Skandinávie říkala, že život začíná po stovce. Já jsem se ptala svého doktora, ten řekl, že buňky vznikají ještě do 140. Jo, takže já aktivně tu chci být do 120 a 20 let se budu tak jenom tak dívat, jak se to tady plácá. To je takže hezký. Já jsem ještě, já jsem, my jsme s Bohoušem ještě před půlkou, my máme ještě půlku života před sebou. No a vy se puberťáci ostatní. Zdravím vás opět z Floridy, moc se těším na letní a podzimní divadelní představení, držte nám pěsti, aby nám opět nezrušily letenky, abychom, jak zpívá Bob, dobro došli. Tak Pavlíno, na vás se těšíme, až se nám vrátíte z Floridy. A jo, my budeme hrát i v létě. Ano, já budeme hrát na Floridě. No, aby Pavlína doletěla z Floridy, víš? My hrát budeme, ale Pavlína možná nepřiletí. A vy ostatní, co jste tady v České republice, jak začínáme 1. června, Líbánka na Jadranu, Vysavač, představení, na která se běžně nemůžete dostat v průběhu roku, tak my jsme teď znovu nasadili. Původní představení jsme přesunuli na podzim. Takže se právě ještě dají koupit lístky, tak, chápete to? Ještě jsou teď lístky. A kromě toho také na Otevřené manželství s Karlem Rodanem, Janou Krauzovou, na Vysavač s Bobem Kleplem, na Sex pro pokročilé, taky Karel a Jana na Kutloch, tam je Bob Klepl, jo, Filip Blažek, Krištof Hádek, na Malého prince se můžete k nám Jan vydat. Cína. Na Janacinu. Od 1. do 24. června hrajeme tady u nás v divadle a vždycky na každé představení jenom 200 vstupenek, takže je to jenom 200? Více no, jsem bohužel... Já myslím 280. 239, ať nelžeme. No, takže 239 jako prostě, no. Od 1. června a na našich stránkách jsou už na všechny představení vstupenky v prodeji a mizí, takže kdo chce vidět Líbánky anebo Karla. A nemohli bychom nahoře to mít plný. Ty lidi by tam pak jako 14 dní jsme měli.
Jakože by tady povinný karanténě. No. Kdyby jezdili ke mně domů a rovnou byli u mě doma 14 dnů ještě. To jenom ty vybraný dámy. Ale jinak by byli tam, jako tam bychom jim rozdali ty pláštěnky, ať se do nich zabalejí, co máme na Vyšehradě. Zkusíme to a na Vyšehradě hrajeme, Tome? Na Vyšehradě zatím v tuhle tu chvíli jsou stejné podmínky, to znamená obřadu a obsedadlo, a vymýšlíme, jak to udělat, abychom 10. června mohli přivítat všechny, kteří mají koupené vstupenky. Mně to přijde blbost, obřadu a obsedadlo. No tak je to... přijde, že by, se to, že by to nemuselo být, jako že budeme mít úplně celou jednu řadu prázdnou, jo? Ano. A to by zatím... mě právě nemělo být. Šachu. To máš jedno, to neřeš, Evičko, já věřím, že dřív, než to nastane, tak už to pomine, to omezení. To já si myslím, protože že se lidem rozsvítí a bude prostě normálně plno. Protože důležitý je co? Prostě žít radostně, nebát se a prostě jít za kulturou a za ostatníma kamarádama a vzít někoho, koho máte rádi do kina nebo do divadla a zažít něco. Já tam ano, přijdu. Já přijdu a já pozdravím, vážní přátelé, já vás osobně pozdravím. Jo? A když vás bude tak málo, tak v pauze se s váma může fotit. Nemůže, musel by to jít ze 2 metrů. Ne, já tady mám problém jeden s těma málo divákama. Já, jak jsem zvyklý na ty velký, no to velký divadlo, takže já, když se jdu děkovat, jo, prostě, tak ten sál, když je plný, tak já mám tenhle ten výraz. A když bude tu a tam, tak to bude takový... takhle, že víš, no, že to nebude... Jsi jak Havel. Co? No, jsi jak Havel. No takhle, že, ale... Já mám rád tohleto, jakože, a ještě se dívám, já sám, když děláme děkovačky, tak všechny určuju, když se jdeme děkovat, říkám, teď balkony, určuju, víš, dávám příkazy, kdo se má kam dívat, takže to mě bude... Bob i doma se děkuje, vždycky jako, přijde domů večera, poděkuje se, jako... Pevně věříme, že plné sály budeme mít zase zpátky brzy. No, tak snad. A že těch 210 představení, které jsme museli jenom v Praze plus zájezdy, takže to bude třeba 300 představení, které jsme museli za jaro přesunout na podzim, že vás tady na podzim budeme moct všechny přivítat, abyste viděli to, na co jste si koupili lístky. A my děkujeme za to, že jste si je nechali na náhradní termíny a že jste s námi. Tak to je asi to, co vám říkáme. A za co vám děkujeme 3 měsíce. Já jsem si dal zase práci společně s kolegy, kolik jsme mi odvysílali, 27 pořadů jsme odvysílali. A celkově se vás na nás dívalo 2 922 000. 2 922 000 lidí se podívalo na těch našich 37 hodin, které jsme tady odvysílali. Ale ano? Zahrnují se tam i ty, co si to třeba pouštějí druhý den? Zahrnují se tam i ty, co si to pouštějí druhý den. Nezahrnuli se tam tvoji diváci z České televize, a vaši společní diváci moji z televize. Diváci z Český Hvězda, když si hrála Hvězdu, tak to je dalších 122 tisíc a ještě 500 000, které jste měli s Bohouškem a s Monikou na první. No a já jsem ochoten s každým 100 000. jít na večeři. A Bobe, víš, kolik je 2 922 000 děleno 100 tisíc? Netuším. Kolik jich je? Kolik lidí budeš 20 musit? Jenom, ne? No, umí. Co děláš 20 lidma, půjdu na večeru? To jsi si takhle rychle spočítal? Protože mám matematičku, kromě toho, že umí hrát na klavír. Ptala se tady divačka, jestli maminku někdy bereš do výřivky a jestli jí pouštíš trysky. A o těch tryskách a mamince a vcucnutí tady bylo několik dotazů. Ano, nevím, to jsem někde, ano. Nemenuje bylo... se Eliška Zemánková. Ne, Hana Javůrková se ptá na masážní trysky a pak tam byl ještě jeden dotaz, jestli maminku nevcucli trysky. Já jsem to původně nechtěl číst. Ne, nevcucli. Máma mi jednou řekla, když byl, to už teď byl dřív to, tak mě to ukáž, tu výřivku, jak pracuje. A jak jsem mi do toho teda posadil, do té výřivky, já mám velkou a nebylo nic zapnutýho. A ona říká, kde jsou ty proudy? A já říkám, máma, ale to je strašně silný. Prosím tě, teď já jsem řídila tu 104 letadla, ty mě budeš... Tak jsem jí ty proudy pustil a jí to takhle přicvaklo na druhou stranu. Tak jsem jí ty proudy ukázala a od té doby už tam do toho neleze. Já jsem si teďka vzpomněl normálně, že jsem jednou seděl se svým spolužákem z FAMU, s Tomášem Bařinou, vynikajícím režisérem, ve Výřivce, kam jsme šli, protože jsme si říkali, kam půjdem. A já jsem říkal, pojďme k mojí sestře domů, ona tam není, ale má tam Výřivku. A protože jsme ještě nikdy, ani on, ani já, v těch 90. letech neseděli ve Výřivce, tak jsme šli
mojí sestře, která tam nebyla, slíkli jsme se do naha, vlezli jsme do vířivky a tam jsme byli v té vířivce. A jak jsme tam byli v té vířivce, tak jsme si říkali, není to divný? A říkali jsme, čoče, je to divný. Zapnuli jsme si to, ale prostě jak jsme tam tak nazí seděli a tak jsme se dohodli, že to nikomu neřekneme. Ale teďka, hele, už je to 20 let, tak já zdravím Tomáše Bařinu. Teď jsem si vzpomněl, že jsme spolu byli na Zívě Výřivce, ty vole, Tome. Ahoj, ahoj. Ty chodíš nahej? Nahej. Chodím nahej, ale ve tmě. Aby ses neviděl. Víš? Abych neviděl, no, protože aby sousedi. A mám tam takový to automatický světlo, že když kolem jdeš, tak se rozsvítí, tak to vždycky vypnu a jdu úplně nahej do té výřivky a máma stojí ve dveřech, tak jak to bylo? Takže mě stejná kontroluje, takže... Paní Evo, nenapíšete knihu vzpomínek? Zajímalo by Libuši Gabrielovou. Jo, v prázdninách už tentokrát fakt začnu. Ale nevím, jestli to budou úplně tak vzpomínky. Jako mám to tak připravený. Dostala jsem i nabídku a budou tam fotografie Karolíny. Moje fotografie, teda jakoby ona je fotila a já na nich jsem, protože to jsou strašně krásné fotografie. A takový bude to na 12 měsíců. Pro každý měsíc takový zamyšlení. Budu psát hodně o Bohoušovi, protože toho mám pod kůží teď, jak s ním zkouším. A jako je to hrozně pro mě přínosný. On je dojemnej. Jo, to je opravdu dojemnej člověk tohle. Je opravdu dojemný člověk. Pracuju na roli, že jo, tak... No, hejtmana, on ho bude hrát dojemně. Já nebudu hrát takový, no, takový, víte, jako... Kaž nám kousek. Jo, tenhle ten. Pánové, já vám něco řeknu. Je zle. Jede k nám revizor z Petěrburgu. Jak revizor? Proč revizor? Co se děje revizor? Teď tam je, když jsem to hrál Loutkovi, jo, takže ostatní ty Loutky. Proč revizor? Proč zrovna k nám? Osud, co jinýho. Dřív jezdili po jinek, teď půjdou po nás. Chlapi, já vám přečtu dopis. Je od Andreje, ty ho znáš, ne? Vy ho znáte. Vy ho znáte. No tak to by bylo takhle celý, nebudu to hrát. Koukal, jak to je krásný, to je krásný. Já teda měl, když jsem to dělal Loutkově, já do toho nechci je kecat režině. Ale kecá. Tak tam sedělo 10 Loutek kolem mě a já jsem říkal 5 minut, je zle. Opravdu je zle. A když jsem řekl, jede k nám revizor a inkognito, tak jsem ty Loutky schodil, oni padly také na záda a začal jsem inscenace. Peklo. Já si připadám, když jsme na nějakém tom šlapadle. Ale my všichni tady sedíme normálně spořádaně. Víš, jako krásně, že a ty jedinej, jak debil, no, vole, to budete takhle dělat oba dva. No. Počkej, jak, se vysuneme z obrazu, ty vogo. Počkejte, moment, v klidu. Uah! Ty jsi tak těžcí, vole, že s tím nehnu. Tohle bylo hodně vtipný. Jak se zved, že to udělají. Našli jste si v karanténě nějaký nový koníček, se ptá Zuzka Janková. Chleba jsem nepekla. Co jsem si našla za koníček? Ano, jo. To nevím, jestli se to dá říkat jako koníček, ale děti nám objednali Netflix. Nebo Netflix? Netflix. Tak jsme si ze začátku dali hned takový ty depresivní... To je s kečupem nebo? No, jasně. Dělá vtip. Je to pozor. Já už to na něm poznám, jak má takhle trošku ty oči, tak to dělá vtip a to ví moc dobře, že to je tohle. Že to je televize. Že to je televize a ty seriály o narkomanech a pak jeden dojemný od Ricky Gervaise a tak. Tak předtím jsem tohle to nikdy neměla čas, protože furt někde jezdím a hraju. No, co ještě za koníček? Já jsem byl dvakrát běhat v lese, ty vole. To je dobrý. Já jsem dvakrát byl běhat v lese. Za těch 76 dnů, jo? No tak protože mě potom tak bolely kolena, že jsem nemohl zase běhat, jo? Takže já jsem poprvé běžel a pak jsem 5 týdnů nemohl běhat, protože jsem byl úplně vyřízený z toho. A pak jsem běžel podruhé a z toho se teď zotavuju. Takže jakmile to půjde, vážení diváci, poběžím po třetí. A já to potápění, teda potápění. Co svádíte všechno? Všechno, no, protože ty vždycky, no, jakoby to koupání v těch lomech,
A jsou krásné místa okolo Prahy a Křivoklátsko je úplně nádherný. Bobiku, co ty děláš? Jako? Co ty děláš? Já nemám bohužel žádný koníčky, protože jsem měl koníčka jako hlavní a to bylo divadlo a plný sály. To... Jeho koníček je andropauza teď. A teď můj koníček je... Co to znamená andropauza? Ty nemá testosteron. Jo tak. Teď mám jako koníček, že jsem navštěvoval všelijaký vyšetření a o tom sociální diváci vědí, já se nechci opakovat. Tak to ale můžeš se opakovat, protože je tady hned dotaz, že jsi v jednom z dílů zmínil o tom, že se chystáš na stomatologickou revizi, jestli už jsi začal, jestli už jsi byl, a že ti Vlasta Šejbová nabízí dentální hygienu. Že bydlí hned vedle ve vesnici, že bys to měl blízko. A je tady plno smajlíků. Ve Vířivce dentální hygienu. Trošku já. Testosteron zapracoval. Ať pošle fotku. Já jsem teď řešil, prosím vás, tlustý střevo. To je v pohodě. To je z druhé strany, Bobe, ale. Já vím, ale to bylo důležitý. Já teď v podstatě jenom zintenzivnil to vysávání tím vysavačem a to je v takové intenzitě, že moje máma, když slyší jenom ten zvuk, já ho třeba zapnu teď večer, až přijedu z natáčení, tak to zapnu a máma řekne, my půjdeme radši se pejskem ven. A jdou automaticky hned před barák a čekají tam. Proč ho zapneš? Aby si ji vyhodil, jo? Nebo... Ne. Od psa tam je spousta svinstva. Počkej, a ty zuby, tak udělal jsi ty zuby, protože jako tlustý střevo málo kdo vidí tvoje, ale ty zuby to vidíme všichni, že? Ano. Udělal jsi to nebo neudělal? Já počítám s tím, že bych pak mohl hrát i bez zubů, že by to bylo nová linka. Ty jsi to neudělal, víte, jsi to neudělal. Ne, neudělal. Neudělal jsi to, no. No tak já řešil prostatu to. Ještě, prosím. To taky jako... málo kdo vidí, rozumíš? No ale... A ty už ji nemáš, ne? Jak ty víš, co to je prostata? Evo, víš, co to je prostata? No tak mi to řekni, prostata u mužů mizí, u stárnoucích. Ale ne. Zaniká. Ale ne. No pak se zvětšuje. Nám zanikají vaječníky. Můžeš mít zbytnělou prostatu. Zbytnělou můžeš. No můžeš. Chodím každou hodinu čůra, to znamená, kdybych... To znamená, to že máš ty víš, že chodím? No tak nakonec máš koníčka. Máš koníčka. No chodím čůrat každou hodinu. Teď se to zlepšilo, protože pan profesor, co mě má na starost, Dvořáček... Na prostatu, jo? Na prostatu, já mám samý kapacity takovýhle. Takže mi to teď upravil, že chodím jednou v noci jenom. A ještě bych chtěl... Tak psychiatra mám. Několik? Několik. Psychiatr mi řekl, že by bylo dobré, abych bral místo jedné tabletky dvě. Tak kolik bereš? Tři. To je hypochondrie, no. Ale ty zuby, jo, to... milostivá, děkuju za nabídku, zkusím to tady ještě s Tomášem domluvit a podívali bychom se na tom, protože je fakt, že když se dělá americký film, když se točí a udělají detail toho v obličeje, tak je blbý, když tam máte ty zuby. Toho si všímám u českých herců, kromě teda Evy, která má zuby jak... americká hvězda a ještě to má Honza Kraus a Jechilko a vy si to máte úplně... Já už tady mám různý takový defekt. Ty to máš taky nahoře už. No nahoře taky už nejsou tvoje. No to nejsou moje, ty jsou přišroubovaný jako Lego. Ne, já jsem si... jako Merkur. Lego se jenom... Jo, jo, já jsem si uvědomil, že jsem chtěl mít koníček teďka během viru a pořídil jsem si takový levnej moped. Jo, na chalupu. Jenže ty vogo mě nedošlo, že tam jsou velký kopce, my jsme na horách a ten moped byl sice levnej, ale jezdí jenom dolů a nahoru. Musím šlapat, ale šlapat, on je nějak tak blbě udělaný, že jako to šlapeš, ale takhle. Jo, a teď jedeš prostě úplně, takže Martinka se chtěla projet a si říkala, to nemůžeš, to omdlíš, to prostě jako není možný. Takže teďka, vážení přátelé, já prodávám moped, jo. Je to obsah 50 kubických centimetrů, je krásnej červenej, jo, krásnej červenej. Sledujte bazoš.cz. A
prosím, přihlašte se jenom vy, kteří bylíte na Kolínsku, případně po Labská Ne na Kolínsku, ne na Kolínsku, no, někde kolem. Jo, to je pravda. No, jo, jo. Jako hodí se to na Hanou, že nebo no. Tak. A je krásný. Já věřím. No, tak nic, tak debil. Ještě jsem si koupil nádhernou, bílou helmu, takže ta helma je jak, prostě jak, vypadám jak, kdybych měl Harleje a všechno je to špatně, no. Všechno je špatně. Máte všichni, bohužel, no, taky takový skútřík a oblečený byl jak na Harleje, viď? No, já jsem měl oblečený, taky mi to zachránilo, že? A já jsem ještě, no to je pravda, a já jsem koupil ty helmy dvě, i pro Martinku, ale to vůbec dva lidi neuveze, vůbec. I když, což je zajímavý, je dvousedadlový, jo? Hele, a víš to, že on tu první helmu chtěl vyzkoušet, tak si ji narval na hlavu a rozeběh se proti zdi? Čím si zničil? Víte, nějaká skořupina, ne? Čím si zničil? Ona praskla, ale byla na vyhození, ale mně se nic nestalo. Stála si 4 500 ta helma. No tak ne, já jsem chtěl zkusit, jestli nekecaj. Takže jsem prostě se rozeběh a vší silou o svůj barák jsem praštil. A ona prdla, mně se nic nestalo a v obchodě mi řekli, no ale to jste jí zničil. Musíte si koupit novou. Já myslím, že to vydrží. I to. To je zajímavý. Já jako Bobika už docela znám, ale zajímavý je, že on vždycky tou blbostí překvapí ještě no. O jednu jako víc než člověk. Pocit, ale myslel jsi to nejde. Dobře. Myslel jsi to jo. Dobře. Myslel jsem to dobře a myslel... ty jsi strašně zašedivěl. Ano. Máš tady takový šediny už. Ale jemu to sluší. Jo, sluší. Tak... Já mám, no jsem šedivej. Jedna nejmenovaná kolegyně mi říkala, že až začnu šedivět mezi nohama, tak to bude vážný. A už je to vážný. Vážní přátelé, teď nevím, jestli jsem toho neřekl moc, ale řekl jsem toho moc. To si řekl hodně. Ty tam nešedivíš, když chceš dílej. Ne, ale nemáš šedivý opinní. Ale on tam přes břicho nevidí, prosím tě. Teď jsi mě ale povzbudil. Ty fakt... Já jsem normálně brunet. Já mám šedivo. Ale... Vážení přátelé, tak fakt jo. Ty, no fakt. Ty nemáš šedivý. Já ti to pak někdy to, ale teď to nebudu tady se divákama. Ale je to Líbanky na Jadranu, proč by se... Tematicky se to hodí. Ano, aha, a to z mě teďka, to jsem z toho zaskočil. A to jsme ještě nemluvili o Evě. A já jsem čekala, který z nich se na to zeptá první. A co? A sadila jsem si dobře. No, já jak chodím, to máš? Já chodím takovýmu kadeřníkovi. Ty kadeřník? Podle toho, jaký mám barvu vlasů. Do psího salonu? No. Tak není tam nějaká otázka, nějaká třeba jakou máme rádi poezii, máku a tak. Tohle to je tak přízemní. Ale není, teď to je lidský téma, teď žijeme teďka v době, kdy nás spojují lidská témata. Že jo? Vážení diváci, prosím vás, pokud... Moc vás zdravím, nádherná trojka, všechny moc obdivuji, každého svým způsobem. No tak mě mím. Jste úžasný. Dobře, pokračuj. To ještě pokračuje? Ne. Jo, ale pokračuje, já to přeskočím. Jo, ne, tak... Něco hanlivýho. Není tady nic hanlivýho. Otázka za kameru na pana Přenosila, jestli jsem synem paní Přenosilové. Jsem synem paní Přenosilové, ale Marceli a ne Ivone Přenosilové. A nejsme spolu v žádném příbuzenském vztahu. Ale úžasný paní Přenosilové. S tetičkou nemáme nic společného. Jeho maminka vypadá úplně stejně jako on. A Tomáš se i chová jak maminka. Takže Tomáš a jeho maminka, to je v zásadě jedna bytost, tak to je. Děkuju, zdravím maminku, která se dívá, i tetu a celou rodinu, děkujeme. A kterou tetu, Ivone? Ne, Ivone opravdu nemá nic společného. Ivone u nás v divadle hrála v Hello Dolly, takže jsme se potkali, koukala na mě a říkala, tebe by fotr musel mít hrozně pozdě, aby jsme byli sourozenci. Takže takhle to uzavřela paní Přenosilová. A třeba si mohl být její nemanželské dítě. To by si možná všimla asi, to by věděla. To by věděla. Dobrý, nic, to je... To bylo krátkodobé selhání mého. Mohl by být i manželské, protože paní Přenosilová má syna v manželství. No ale snad by mě poznala, ne? Víš? Že by byla už taková, že by si to pletla? Nebo třeba, jestli by tě odložila v mládí? Tak zase jako... je problém, že moje máma se zeptala, protože bude na zkoušce teď se podívat se Zuzanou Kronerovou a povídá mi, prosím tě, Bohoušku, a ona má s tím Kronerem nějaký děti?
Jako myslela teda toho slavného obchod na Korze a já jsem říkal, to je její tatínek. A oni nemají děti spolu. Já jsem říkal, ne, nemají spolu děti. Ta přijde sama. Manželem. Martina Bejčková pokračuje. A mohla bych se setkat někdy s Bobem osobně? Plzeň zdraví a moc se baví. Děkuji za odpověď. My jsme odpověděli všichni, Bobe. Jenom klidně, pořád. Chce vidět tvého bruneta. To je jasný. Šišmarja. Jestli mi to dovolí, Eva. Jo, ale nebude to zadarmo. Jako doba je zlá, nezlobte se. Jo, to už jako skončila zájmová měnická činnost. Kupučit bohouše jen tak, to není se. To jako. To bude drahý. Takže kdo by měl zájem o pronájem Boba Klepla, nechce obrátí na divadlo Studio 2, my to zprostředkujeme. Manažerko je Eva Hlubová, my z toho nemáme nic, všechno to jde Evě do kapsy, promiňte. Pane Hartle, jak se vám líbila karanténní období strávené s rodinou, zvláště pak s malou dcerkou, a je i nadále vaším snem, aby se dcerka stala cvičitelkou aerobiku, Ivona Hrdinová? Hele, člověče, normálně ku podivu mě nikdo nelezl na nervy. Celou dobu já jsem zjistil, že mi nevadějí ty vogo, jo? Ty jsou úžasný. No já vím, nevadějí. Já vím, ale jako prostě já je mám rád. A člověče, jako neměl jsem nikdy pocit, že jako chci být s někým jiným nebo někde jinde. Mně na té chalupě bylo s Inkem, s Martinkou a s Ájou dobře. Samozřejmě jako je pravda, že Ája mi někdy na nervy teda jako lezla, ale to je tím, že prostě ona je ještě chudák, takovej záprcek, jo. Ona za to nemůže, ona prostě ještě je takový pindítko. Ale správně jsem si vybral. Jako dobrý. Já dobrý. Za mě super. No. Já s tím souhlasím, že jsi si správně vybral. No a člověk neví. To člověk až v krizové situaci jako třeba zjistí, že je někdo debil. Jo, taky záleží, kolik má nabídek, že jo? No, já teď už se pohybuju v příliš složitých jako intelektuálních zákrutách. Prostě mě bylo dobře. Jo, mě bylo dobře. Dobrušky, celé Studio 2, Evička u nás už byla, bylo to nádherné představení, děkujeme. Chodím často na letní scénu na Vyšehrad, co bude, prosím, letos v létě v repertoáru? No, tak, já řeknu ty normální věci a pak to vyvrcholí tebou. Petro, na Vyšehradě začínáme, nebo na našich letních scénách začínáme 10. června až do 31. srpna se s náma můžete vidět nejenom v Praze, ale také na Tvrzi Divice, anebo také u Dvora Králové ve Vítězné. Takže to jsou všechny tři naše letní scény. Budeme hrát to nejlepší, co umíme, co máme, takže se vrací Starci na chmelu, Brouk v hlavě, komedie Patrika Hartla, 15. června premiéra hry Duety, ve které účinkují Monika Absolonová a Filip Blažek. A pak máme na srpen připravenou ještě jednu premiéru. To je 19. To je 19. 19. srpna bude na Sázava festu. Já musím, já tady mám Michala, já to nesmím takhle říkat, ale já to tak jakoby zlobím. Bude na Vyšehradě premiéra Gogolova revizora, Hejtman je Bohoušek, Chlestakov je Krištůfek Hádek, hejtmanka je Zuza Kronérová, to já ji jakoby stínuju, já jsem druhá alternace, a v roli Máši vystoupí Iva Pazderková nebo Sabinka Remundová a dále tam uvidíte. Teď jsem chtěla říct, Moris Maděja. Já už ty opravdu, to je nakažlivý. Radimek. Matěja. Madeja, co má králí za psa, jak říká moje mama. Ano, v tom. Vašek Liška, Vašek Jílek, Míša Slaný. Počkej, ať tam je. Klárka Šalamounová. To je ta malinká. To je ta malinká. Petr Pěknic. Zdenda Carda, jako Ježimorga. A ještě bychom mohli dodat třeba Romana Štabrňáka. To už jsme říkali oba dva dvakrát. Jo? Tak jo. Ale já mu občas říkám Ománek a Brňák. On si tak říkal jako malej Ománek a Brňák. A já jsem si ho dala takhle do mobilu zapomněla jsem tu přezdívku. A vůbec jsem nemohla, až se mi tam ozvala Ománek a Brňák. Jako, ale to je naše rodina. Tady ta parta těch kluků, já je mám rád. Já se k ním
chovám jako ne otec k dětem, ale jako pacoš k terapeutům. My jsou bezvadný ty kluci, všechny. Jo. Víš, od Romana až po Vaška Jilka. Oni tě tak pozorně jako i poslouchají. Jo, já tady bejvám na těch zkouškách s tebou, tak já si to docela taky jakoby... Že takhle dělají u mě, víš, když mluvím, takhle dělají. No ty jo, to nedělají. Já... To ti dělá dobře, jo? No, mě to ale rozumějí jako... Jo, jo, aha, tam ještě je nezapomněli. Počkej, jestli jsme někoho nezapomněli. No, pro boha, ty role... Mně si neřekla. Není blbej. V roli hejtmana vystoupí Bob Klepl. Mně si neřekla. A ty jsi miláček, ty jsi milovaný. Ty jsi to řekla? Hned na začátku. Řekla na začátku. Nevím, tak možná to... si zakryla port, nevím, jak jsi to tam... Já si chci zakrývat břicho. Jinak máš plno pochval za výborný outfit a že ti ta hořčicová, nebo byla tam taková spor, co je to za baru, je hořčicová, nebo... No to je taková... Hlavně se neptej Patrika, protože taková, on má jasný no, názor. Taková, no, průjmová, no. Taková trochu průjmová. Když se repes. No. Když něco který by... sežral hodně pampelíšek. By ho nic ní, Každopádně ti to sluší. Ale já vám něco řeknu. Poprvé se takhle zasmál a já byla zády. A já jsem se lekla, že jsme někde v Bulharsku a že to je osel. Já jsem ještě nikoho tak neslyšela. A Krištof Vádek mi vyprávěl, že se s nějakým člověkem potkal, který se taky blbě smál. Nebo srandovně smál. Já ten jeho smích miluju. A že se smáli sobě navzájem, ukazovali na sebe, nemohli se vůbec no, protože, odtrhnout a zastavit. Protože on se smál tak jako... A fakt také se smál, ale jako úplně byl brunátný, úplně rudej a měl takových 100 kilo. Jo? A takhle jemně se, a my jsme se smáli sobě, to bylo na, byl krásný zážitek, protože my jsme se smáli, ty vogo, třeba jako 12 minut já jsem měl křeče v bříše a už jsem nemohl ne, vůbec... Ne, to je jako nádhera. CDčko musíš vydat, krátký CDčko jako single. Relaxač. A já to si jsou... to budu pouštět vždycky večer. Jako to... jsou a proč delfín? Krátký, to budeš furt zakládat. Ježiš, ne. Já se zblázním. Já vždycky mám opravdu po, jak... na tom šlapadle. No tak já se potřebuji narovnat, když mluvím třeba k národu. Teď mluvím k tobě, tak nejenom, že bych to dal, ale to by se mělo nahrát. To určitě. Ten Patrik. Evička má krásné nohy, to tam jsem má. Vám chtěl říct. Já vždycky, když ona je vedle mě, tak já ji osahávám lítka. No. Protože ona má ty vole nohy, jako krásné nohy má. Ty křečáky, no. Jak tam jedou. Teďka tak nevím, je... jestli... Nevím, jestli byste neměli zatančit, když máte tak krásné nohy oba dva. Zatančit. Nechtěli. Nechce se nám, chce se ti. Já s toho všecko. Tak jo. Tak a, ale teďka, jo, počkej, co budeme dělat? No, tak. Normálně budeš improvizovat. Bude tančit? Tak. Vůbec vedni mě. Prosím do zvukové režie, až se podaří Evu zvednout. No, tak to, Ježišmar, tak no a kde nás vidíte? Tady tohle to dejte pryč. Vůbec dej to pryč. Počkej, mě spadly porty. Dobrý. Toto máme dát pryč? Ježiši Kriste, vongo mago pago. Každopádně mezi přípravou scény já jenom tady odpovím pár divákům, kteří vás chválí, jste báječní, skvělí. Kde je vítězná, kde najdou se vstupenky na vítěznou? Vítězná je nedaleko Dvora Králové a vstupenky na vítěznou najdete na stránkách studio2.cz, tvrzdivice.cz, tam najdete vstupenky zase na Tvrzdivice, kde hrajeme. A jak už od začátku dnešního vysílání předestíráme, od pondělí 1. června jsme tady živě, ne online, ale živě hrajeme. Takže od 1. června za námi zpátky do divadla Studio 2. A teď už hudba, prosím. Já už tady tančím. Za sebou. Já už tady tančím. Počkej, Patričko, to se potom připojíme. Já už připojíme. Tady tančím. Musíš tady... trošku napodobat i mě, jo? Já zase. Se musím naladit na tanec se ženou. No a počkej, a jak to je? Počkej. Aha. Počkej. Počkej, to je tak. Nebo tak nějak, to je, ano, a to nevadí, můžeme takhle, prostě jako, takhle jako, ano, takový jako lambáda, ty vole, lambáda. Ježišmarja, my jsme se promořili, no to je konec. Děkujeme. Tak teď nám vyměňte klev. Nemáte v plánu udělat speciální představení Líbánek na Jadranu s Patrikem? Ježíš, ne, já vždycky hraju jenom omylem. Kromě mě hrál už všechno. To znamená... Ale tebe bych si mohl zahrát, hele. No pojď, já se budu dát dívat. A to bys tam zase nebyla.
No, abych byla v hledišti. Hele, počkej, ty jsi hrál... No, dýchej, no, dýchej, jako, v klidu dýchej. Hrál jsi Mariku, nehrál jsi, za tebe hrál, ale nehrál jsi ještě Štěpána nebo Vaška. Nehrál? Nehrál jsi toho mladíka. Já nevím. Což ne, ty jsi no, byl Marika. Já hraju vždycky jenom, když někdo onemocní vážně, anebo když prostě na poslední chvíli se něco jako fakt velkýho jako pokazí, tak do toho vlítnu, když mám čas, protože já jsem chtěl být herec a nemohu, protože prostě hraju blbě, jo? Ale zase, když je příležitost, tak si zahraju s chutí, prostě rád a hotovinko. A vždycky si říkám, ty Vogo, já jsem to až z Hané, z Olomouce dotáhl až do Prahy a hraju s takovýma prostě jako osobnostma hereckýma. To je krásný. Jiní se o to pokoušejí roky a prd. A já, ty Vogo, jenom stačí, aby si někdo zlomil nohu a už tu stojím. No jasně. No, no ale ještě taky si musíš k tomu napsat hru. To je pravda, jinak bych to hrát nemohl. Zatím jiný tě neobsazuje. Ne. Ale nikdy. Patrik byl obsazen jako herec. Ještě v Olomouci si hrál. Jo. Byl ale to jako hele. To byl omyl. I kritika si ho všimla. I kritika si to všimla, ano. Zahrál si i hysterický naturščík. Vyšla ta kritika. Ale to už je tak jako známo, protože jsem to říkal víckrát. Už nikdy si mě potom kritika nevšimla. No mě kritika jenom napsala a to mě taky dojelo a myslel jsem si, že s tím skončím. Popisovali, jak do hra charaktery a tohle. A Bohoušek Klepl hrál hezky. A to bylo jako celý a to já jsem myslel, že jako co teda? Že hrál hezky. No tak tě pochválili. Ty to nebyla pořád... pochvala. Ale byla. Tako... Myslíš, že to byla pochvala? No. Ano. Když někdo řekne, že třeba vypadáš hezky nebo hraješ hezky, tak to znamená, že se mu to líbí. Bobby, a mě no. Napsali, že jsem to hrála jako leklá ryba. A Lébl se mě snažil přesvědčit, že se přepsali, to bylo lesklá ryba. A to bylo teda tak nedůvěryhodný. Ale zase to od něj bylo milý, že by to leklá ryba, no ale já tak, bo mě tak režíroval, já tak hrála tu souchotinářku, než jsem s ním vystoupila v dialog. Jo, jak mě vypadlo. No, hraj to hodně, jakoby hodně živočišně. A já říkám, ty jsi mě nikdy nemiloval, nikdy jsi mě nebyl věd... Máš to tam dobrý? Jo, mám to přišlo. Nikdy. A takhle, a mě vyjeli ty jeho zuby. A já myslím, že jsem mu vylomila sanici. A jsem měla, ježišmarja, z něho se stalo dětka. Říkal tam ty první rady, baťte mi to. A já jsem se uklonila, šla jsem pryč. Ať si to dohraje sám. A pak se střelím do hlavy a to bylo už zbytečné. Když neměl, nemá vůbec, jako není schopný mi říct, že má vyndavací zuby. Bylo hrozný. No ale hezký člověče s těmhle dvouma bytostma být, protože oni jsou svobodní, krásní a mají se rádi a to je hezký člověče. Hele, jako, no, ono je to hezký s váma být. No, to je hezký, protože jako dělat divadlo s lidma, který máte rádi, je strašně hezký. To je stejně jako, když jste s někým ve vaně. Taky chcete, aby byl fajn, že jo? Nesklame. Patriku, nesklame. Nebo ve vířivce s kamarádem. No. Ne, je to tak, že když prostě takhle děláte něco, čemu věříte, co vás baví, co vás živí, a to je důležitý, buďme i jakoby realisti, a máte rádi ty lidi, jako se máme rádi my tady ve Studiu 2, tak je to, jako kdybyste opravdu našli svatý grál. Jo. Je to prostě životní výhra. A vlastně ne, že bych se tady někdy cítila blbě, ale musím se přiznat, že díky tomu koronaviru jsem si to hodně uvědomila. To jako pojďme si hledat to dobrý na tom. A my jsme se právě i s Michalem Hrubým, šéfem, nebo domluvili, já jsem o tom mluvil, že by to nebylo špatný. Co děláte? No ne, jako ty ne, dobrý. Ty jsi mu to nařídil, jo. No nařídil. Povídej. Ne, že tohleto vysílání, takový občas, že by to bylo fajn, aby bylo to vysílání. Abychom ani koronavir, nekoronavir, aby to občas tohle to bylo, protože ono to ty diváky nějak naučí nás vnímat i jinak. Ale víte co, Patriku. Raději ovšem vážní diváci přijďte, když něco hrajeme, protože to umíme líp.
Hej, jo, to umíme líp a jsme krásnější. Ale tady v tom je teď Tomáš přenosil taky dobrý, to se říká, že jako bude dostávat kšefty po Liborovi Boučkovi a Milošovi Mareš... Ne, Milošovi. Leošovi Marešovi. To mu dělala Leoši schválně. Po Leošovi Marešovi, protože to je úžasný. To je jak když celý život nedělal nic jiného. No a je to 76 dní. To je takzvané moderování zleknutí, jak tomu říkáme. No ale tak... A i vysílání je to zleknutí a my jsme moc rádi, že se divákům to naše vysílání zleknutí líbí a že nás po celou dobu pandemie podporovali třeba tím, že si kupovali dobrovolné vstupenky. Jak jsme slíbili, my vám to vrátíme, kdokoliv, pokladny už jsou otevřené, kdokoliv s tou dobrovolnou vstupenkou přijde k nám do divadla a vybere si vstupenky na naše nějaké představení, tak mu nominální hodnotu dobrovolných vstupenek odečteme. Takže to, co jste do nás investovali, to vám teď vrátíme a můžete přijít hned v pondělí, protože od pondělka hrajeme u nás v divadle Líbánky na Jadranu, Vysavač a Otevřené manželství s Karlem Rodenem. Ten absťák si myslím, aspoň tak, jak píšete, nemají jenom naši herci, ale také diváci, takže my tady jsme, jsme s vámi a jak tady bylo naznačeno, jestli náhodou třeba nebudeme v tom pokračovat, tak Bob má samozřejmě velké slovo u nás v divadle, takže to proloboval a sice dneska se loučíme s online vysíláním, jsme s vámi, teď to zaznělo poprvé oficiálně, ale brzo se možná přihlásíme. Ale rádi bychom s vámi zůstali v kontaktu, tomhle online kontaktu i nadále. Přijďte za náma, přijďte za náma. Takže přijďte za náma a v červnu hrajeme 20. Televize mají takový na dopisy diváků. Máme. Jo, vždycky vyleze nějaký potentát, to bych byl třeba já chvilku, nebo... nebo delší dobu. Se otázky Václava Moravce, otázky Boba Klepla. No, a bylo by to. Nám to všechno vysvětlí. No. A já jsem zase něco chtěla říct, Jo, takhle jsem chtěla říct. Přijďte na tyhle ty představení, budou velmi zvláštní. Velmi zvláštní, jak tady budete rozsazený. Já jsem viděla fotky z jiných divadel. My teda jsme odhodlaný jít přesto, jako energicky a tohle. A já jsem zvědavá, jestli ta energie i z vás půjde vůči nám. Takže to hned potom napíšu na sociální sítě, jak jsem se cítila. Ale já věřím, že to bude něco právě mimořádného. Jo, to bude zážitek. Že to není jako, že to nebude jako ten hromadný průvod, jak když jdeš prostě tu prohlídku, ale že to bude taková privátní. No, takový poňuchňáníčko, jako když k někomu přijete do Pelíšku. Jo. No, přijďte k nám do Pelíšku. Jo. Co, co tam? Možná dělal pak i scénace nějaký. Víš, jako celkový inscenace. Jo. Jako měli Slováci ty pondělky, že by Studio 2 mělo třeba středy nebo neděle, odpoledne. Vlastně odpoledne to se nejvíc v neděli dívá lidi. To je čas na inscenace jak dělaný. Patrik by to psal. No jasně. My bychom v tom hráli, hráli bychom tak jako zlehka. Nemoc bychom se to neučili. Jenom... My jsme to měli takhle pod kamerou napsaný. Jo, o to téma by šlo. Jo. Dostat téma by bylo on a ona. On a ona, no. A... On ne a na, on a ona. On a na. To bude naše dítě, tenhle ten Patrik. Patrik, bude no, dítě. Aby dostal taky nějaký prachy, že jo? No. Ty voga, já se úplně ztrácím, já vůbec nevím, kde jste. My taky ne. No, my taky ne, my jsme povodě. Že budeme dělat neděle. Já vím, online vysílání a ty to budeš tam hrát syna. A jak jsem naše dítě, nebo co? Já no budu to... hrát syna. No, ty nám budeš hrát. Budeš režírovat a hrát syna. Budeš hrát syna. Onan? Nebo... Onan, ano, ve hře Onan. Já nechci hrát ve hře Onan syna. Já nechci, vážení diváci, prosím vás, přijďte radši k nám do divadla, protože já nechci hrát ve hře Onan syna. On ne. A ona. Dobře. Tak jo. A divadlo budeme hrát normálně, to budeme hrát furt a s nadšením a rádi, ale tohle to... Tohle budeme dělat nasraný, jo. Tohle budeme dělat trošku nasraný, aby lidi pak byli veselí. Aby, no, aby byla změna. Aby viděli... A já ještě bych chtěla něco říct. My pokračovali v online vysílání. Já bych chtěla pozdravit Bětku na... Steinerovou. Jo, Bětku musíme pozdravit. A jejího synáčka Ona Luga. Vypilkla děcko.
Jo, takže zdravíme Bětušku. My bychom Bětku. Rádi, ano, zdravíme Bětku, všechny naše ženy na mateřských dovolených. V koronaviru se nám Studio 2 rozrodilo, nejenom herečky, ale i kanceláře, za to máme velkou radost z toho. A co se týče těch onlineů, tak ano, my bychom rádi pokračovali, protože je vás celá spousta, kteří jste třeba v zahraničí, nebo se z zdravotních důvodů nemůžete za námi dostat do divadla, tak bychom rádi třeba každý měsíc se za vámi do vašich obyváků podívali. A jelikož v červnu hrajeme, takže jeviště není prázdné a zbyl tam jeden jediný volný den, kdy se nehraje, a to je 10. červen. A 10. června bychom se tady společně online zase potkali nad speciálem, který bude věnován premiéře duetů, takže tady bude Filip Blažek a Monika Absalonová. Ukážu vám kousek z té divadelní hry a jsme domluveni s Evičkou, že o prázdninách by se případně mohlo někdy spáchat něco podobného i s revizorem, že bychom vám dali nahlédnout do zákulisí chystaných novinek. Takže budeme určitě vysílat. Budeme vysílat. Určitě. Tak, vysílejte online, jste úžasný, myslím, že by nám to chybělo, nám by to taky chybělo. Jste nejlepší. Kdy si sundá pan moderátor roušku? Jak to víte, že jim má? Já mám svůj kameru. Protože ty Vogoty tady kameru. Má kameru na něj. Tady je festival kamer, vážení diváci. Vůbec nevím, kdo nás čumí všude. Raz, dva, tři, čtyři a ta pátá je na Tomáše. A proč ty máš tu roušku, člověče? Aby se nenakazil sám sebe. Ne, protože já se nepovažuji za výkonného umělce za prvé, protože bez roušek můžou být jenom výkonní umělci. A navíc bych byl... Oni mají kluci taky roušky. A navíc bych musel být od štábu 2 metry, což taky nejsem. Nebo jsem musel mít tohle. Výjimky mají herci pouze, no. A nebo máš beďara, viď? Ty máš beďara a prostě chceš, aby to nikdo nepoznal. Ne, Bob měl ne, celou máš koronu beďara. Taky lišej z toho z roušek a hrdě vysílal i s lišejem. No. Ne, je to v pořádku, Tomáši, takhle to dělej. Jak takhle ty... ti to sluší stejně víc než s tvým ksichtem, takže zůstaň to, nos to furt. Já to budu nosit furt, mě to dělá lepší v obličeji. Jo. Já bych vám asi možná už tuhle tu chvíli poděkoval za to dnešní vysílání. Potěšili jsme plno lidí, občas jsme i někoho urazili. Fakt? Ne, mezi sebou, že jste jo, ale to jsem chtěl ještě, prosím vás, ano, na závěr. Ale chtěl jsem Boba... Já měl jednoho takového pozorovatele a já ho budu jmenovat. Nemenuj ho, budu. Děláš mu tím reklamu. Já mu chci říct Primatom 45. Bezvadný kluk, prostě se naváží do všeho a všude a mě to dělalo radost. On když tam nebyl, tak já byl nervní, trpěl jsem, hledal jsem ho všude možně. Já vám děkuju, chlapče, a měl byste jít se mnou taky na psychiatrii. Nebo sám klidně. Co bys ho tam tahal ty? Ať si tam dojde sám. A my máme lidi rádi. A my máme lidi rádi, všechny, co se dívají. Rádi. I když vážní diváci, i když nás nemáte rádi, tak my vás stejně máme rádi. A s tím se musíte nějak vyrovnat psychicky. Ano. Jo. Tak. A já mám rád i toho kluka. Jako mu jsi přenosila, jo, Tomáše. Toho to, Prima Tom 45. Toho kluka mám rád. Tam ukázal, jako. No nekoukám do kamery, jsem profesionál, tak koukám do objektivu. Koukám do objektivu a konkrétně. Děkujeme za krásné a veselé ano. Sociální večery s vámi. Bylo to skvělé. Děkujeme. A s vámi více snesitelné. Jste skvělí, ať se vám všem daří. Děkujeme Marcele a děkujeme všem sociálním divákům. Myslím, že to je slovo, které vzejde asi do, to přijde do slovníků. Prosím, pamatujte si všichni, je to novotvar, který vymyslel Bob Klepl. Takže sociální divák. Zaznělo to tady 12. března. 9. března jsme naposledy hráli a od 12. března celkem 27krát, dneska po 28. jsme tady s vámi. Jsme dojatí, budeme asi dojatí ještě víc. Tak moc vám děkujeme za to, že jste s námi byli po celou dobu pandemie. My jsme tady byli pro vás a děkujeme, že od 1. června zase začnete chodit do divadla. Je to důležité, abyste chodili, protože když budete chodit, tak my budeme pro vás moc hrát i dál. Děkuju Evě Holubové, děkuju Bobovi Kleplovi, děkuju Patrikovi Hartovi. Děkuju všem klukům, kteří s námi sociální přenosy tady dělali. A dojal jsem se víc než Eva, ještě kečeme. A děkujeme Michalu Hrubému, producentovi divadla Studio 2. Protože... A my děkujeme Tomášovi Přenosilovi, Jerrymu a všem klukům, co kdy se tady vystřídali u kamer. A Jerry je vlastně jediný, který byl na všech přenosech. Ty vole, Jerry, ty jsi uchyl.
To je strašný. No, začíná se chovat taky nej. A tamhle vzadu děkujeme kluku. Ahoj! Ahoj, děcka, přijďte! Děkujeme moc sociálním divákům a od pondělka zase zpátky u nás v divadle Studio 2. Děkujeme. Dobře. Ahoj! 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 Ahoj.